Tak dobrý den dneska na kanále YouTube, na kanále Robert a Petr Šach. Já jsem Petr Koutný a mám pro vás podruhé Vasilie Smyslova a další krásné pozice na to, abychom pochopili, jak hrát dobré šachy, jak nacházet nejlepší plány a vlastně, jak je moudré se učit od mistrů světa hrát dobré šachy. Takže pojďme se podívat na první diagram. Na tahu je černý a doufám, že se zeptáte, co byste vy, kdybyste byli černými, hráli v této pozici. Možná si to video zastavte a zapřemýšlejte, jak byste tuhletu pozici hráli? Co je vlastně v této pozici pro vás takového zajímavého? A jestliže to máte, tak bych vám chtěl říct, že nejslabší bod v táboře bílýho je D4. Takže byste měli přemýšlet, jak ten slabý bod využít a když máte jezdce, tak už teďka by vám měly v hlavě běhat varianty, jak dostat toho jezdce na D4. Samozřejmě s tímto jezdcem tady je jasné, že máte obrovskou výhodu. S tímto jezdcem tady máte šanci mít výhodu a ta nejlepší cesta s tím jezdcem je přes H7, F8, E6 a D4. Co ještě důležitého je vědět, že trošičku hrozba je pro vás G5, takže máte jasný plán. První plán je zastavit hrozbu G5 a druhý plán dostat tohoto jezdce na políčko D4. A jestli takto rozumíte této pozici, tak opravdu smekám, protože takto tu pozici chápal Smyslov mistr světa a tahleta partie je z roku 1959. A proto zahrál H5, protože teďka řeší hrozbu G5. Samozřejmě přijde, ale už není tak silná a jde na H7, dá šach na B1. Zeptám se, může nebo nemůže bílý zahrát dámu na F1? Možná otázka na 5 sekund, takže 1, 2, 3, 4, 5 a nemůže, protože po dáma F1 byste vzali běžkou na G2, dámu to vzít nemůže, je tam vazba, musí to vzít samozřejmě takto a pak dáte šach na B2 a vezmete běžku na C3 a máte dámu a jezdce. Takže nemůže takto bílý, protože by to prohrál. A jenom taková ukázka, že je dobré v partích i počítat a bílý šel střez na F1. Nic moc zásadního se neděje, až na to, že tento střelec je opravdu takový neaktivní, pasivní a možná byste řekli, tento jezdec taky, ale on jde na F8, na E6 a samozřejmě dejte mu šanci a bude hnedka na D4. Ten bílý zahrál H4, přišlo dáma na D1, samozřejmě hrozba může být šach a vzít tady tohoto pěšce, proto možná ten bílý dal šach a po F5 se může vzdát. Přišlo věž B1, samozřejmě tady je nepříjemná hrozba, vzetí, nic se neděje. Přišlo dáma G4 a teďka vezme si jednoho pěšce, vezme si dalšího pěšce a partie nepokračuje. Přesně tak se to hrálo a někde tady se bílý vzdal. Možná není tak důležité, proč se tady ten bílý vzdál. Důležité je vědět, že ten plán začal někde tady a někde tady ten smysl přemýšlel, kde má ten bílý největší slabinku. A wow, stalo se, že to bylo na D4 a já věřím, že i takto my můžeme se dívat na partie. Pojďme se podívat na další diagram. Natahuje černý. Jak si myslíte, že by černý hrál tuto pozici? Kde má ten bílý největší slabinky a jak byste postavili váš plán v této pozici? A jestliže jste se už zamysleli, tak samozřejmě nejslabší ten bílý je na této diagonále. Tohle je smrtelná diagonála. Někdy s hrozbou dáma C6 a tady je věžka, když tam bude mat na G2. A samozřejmě je dobré vědět, že na B2 je střelec. Ten střelec je trošičku smutný střelec, ale možná by byl veselý střelec, kdyby ten bílý zahrál C4, D5 a rozehrál by se. Proto je důležité tohoto jezdce dát na C4 a potom samozřejmě hrát na tuhletu slabou diagonálu. Jak teda dostaneme tohoto jezdce na C4?
No a jestliže vás napadlo, tak je zde na E3, tak obrovský potlesk, protože jste opravdu silnými hráči. Když jdete na E3, tak ten bílý to opravdu nechce vzít na E3. Protože ta myšlenka je samozřejmě na C6 a napadnete věžku, která je nechráněná a dáváte mat na G2. Platí pravidlo, že nechráněná figurka bývá taktickou slabinkou a vidíte, že tady to pravidlo samozřejmě funguje. Takže po jedné na E3 jsme splnili první plán a zablokovali jsme špatného střelce. Ten další plán bude něčím pohrozit a poslední plán bude dát do hry tohoto střelce. Když se vám tohleto všechno podařit, tak jste vyhráli. Samozřejmě vzetí na C4 asi nedává velký smysl, protože tady by díky tomu, že jsou tam dva střelci, že tady byli slabí na H2, nehrající střelec, tohleto by tomu bílému nestačilo, ale ono mu nestačí nic, protože po tahu na C4 šel na G3 a přišlo střelec na E7. Samozřejmě, jak jsem říkal, rozehráváme poslední figurku a bílý se může vzdát. Po dáma C6 přišlo jenom dáma H1 a překrásný tah. Jste možná na tahu, ne, jste na tahu a máte šanci zahrát nejkrásnější tah v partii. Teďka se zamyslete, protože ten Smyslov byl takový vynálezavý hráč. Jak si tady myslíte, že ten černý vyhraje? H5 a mat je H4. A z tohoto důvodu se tady ten bílý vzdal. Pěkná ukázka a pojďme se podívat na další ukázku. Tak, co tady máme? Jste na tahu, jste bílýma, bohužel byl černýma hord náš hráč, ale i to se stává a Smyslov tady ukázal jeden krásný plán a napovím, že ten plán už jsem viděl u Smyslova, Aljechina, Štajnice. Takže hodně typický plán a vidíte, že se často opakuje, takže jaký si myslíte, že tady je nejlepší plán bílého? No, nejslabší slabina toho černého je na D6. A kdybyste tam dostali tohoto nejslabšího jezdce a ještě si to políčko upevnili třeba tahem E5, aby tam ten jezdec vydržel, tak wow, jste opravdu silným hráči. A v této pozici je to pomalinku vynucené, protože když vezmete na E5, samozřejmě černý vezme, vy vezmete, černý vezme, pozor, máte F4 a máte E5. Najednou jste vyhnali tohoto jezdce a ta cesta je na E4, D6, i když je tady moc těch čáreček a barviček, dává smysl. Takže jdeme se na to podívat. Já jsem myslel v mých variantách, že bych šel na F4. Ne, já jsem myslel, že bych to vzal. Napadl na F4 a líbila se mi možnost třeba takto, že bych to napadlo a pak zahrál E5. Ale ono to moc nefunguje, takže tak to nebylo. A nejlepší plán byl tady vzetí na E5, věže E5, F4, věže E7 a E5. A ta myšlenka je jasná. Prostě vy jste získali políčko E4 a samozřejmě D6. A je jasné, že s tímto jezdcem na D6 máte obrovskou, ale obrovskou výhodu. Z nejhoršího jezdce jste na nejlepším možném políčku s brutálním zabijákem. Takže samozřejmě černý se může pokusit o aktivitu po D sloupci. Nestačí to. Dáma B3, H5. Jdeme tomu. Možná mohl tady ten černý zahrát F5, aby nám zabránil se dostat na políčko D6, ale jak to bývá, někdy nestačí to, protože se zase oslabí tahle diagonála a z toho důvodu je ten bílý na B3 a oslabí se tady všechno u krále. Jak by to asi dopadlo? Dám na D3, další krásná ukázka útoku na slabinku a třeba C5. C5 z nějakého důvodu tady byla doporučená varianta a přišlo by vzetí, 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 napadnutí na F1, běžce D2, napadnutí na G2, zatím to dává smysl, ale po běžce 2
to asi nestačí. Něco takového to měl připraveného Smyslov a uvádí to ve svých partiích jako obranu. Proto budeme věřit, že H5 dává smysl a jdeme na E4, věžku na D1 a na D6. Je jasné, že tady je obrovská výhoda bílýho a v takovýchto pozicích vám dám ještě nápovědu. Když máme jezdce na D6, miluje ten jezdec tak F5, to platí už od Alechina a tohle to je nejlepší plán s jezdcem na D6, prostě potom zautočit na krále. Takže stalo se král H7, kdyby se vzalo na E4, tak to ten černý prohraje, protože tam je nepříjemná vazba. A kdyby ten černý tu vazbu řešil tam G5, tak je tam vidlička. Doufám, že tu vidličku vidíte. Ten jezdec by napadl věžku a dámu a to by asi nestačilo tomu černému, aby tu partii zachránil. Proto zahrál na H7 a pojďme F5, jak jsem říkal, typický plán. Možná byste si řekli, že stačí jít na E3 a vyměnit dámy, tak když dneska jsem takový, že vám ukazuju spoustu variant, tak to taky nestačí, protože vzetí a vzetí pěkně na G6. Asi se to musí vzít, takže se dobere věžka a věž F6, další napadnutí slabinky asi rozhoduje. Takže další ukázka, že prostě v dobrých pozicích nám vychází skoro všechny plány a po F5 čel na A6 napadle věžku, my si ju pochráníme, dáme na F3, už to není moc zajímavý, protože se to rozpadá, vzetí, vzetí, střez na E2 a partie někde tady skončila, vzetí na A6, tak to vzetí, vzetí a běž D6. Další útok na slabinku, vazba, vyhraná běžcovka, když bude nejhůř. Co tady bylo ale nejzajímavější, prostě tady vidět nejslabší bod v táboře D6 a znát, že to je naše cesta k velké výhodě. Typický plán, doufám, že si ho budete pamatovat. Pojďme se podívat na další diagram. To je tenhle ten a tady je další typický plán. Jste na tahu s té bílýma, připadá mi to nějaká pozice z Alechinovy obrany, kde je nějaký typický tlak na D4. A jak si myslíte, že by to teďka ten bílý měl hrát? Nejlepší plán je tady prostě zaútočit na krále. Dává to smysl. Někde tady určitě nemáte dostatek figur, abyste soupeře přetlačili. Někde tady je zase těžké najít nějakou šanci na výhodu, protože tady je ten černý docela opevněný a naše šance je samozřejmě hrát někde tady. Když si teda vyloučíme tam, kde to nejde, tak nám zbyde tam, kde to jde a když tomu přidáme typický plán, který vám teďka ukážu, který je G4, střez na G3 je důležitý tah, abyste šli dámu na F4 a potom je to H4, H5, G5 a útok na krále. Takže pojďme se podívat. H6, střed na F1 může být, vzetí, vzetí věžky, H4 a tady se rozhodl z pasky prostě dát kvalitu a nebude to stačit. Možná šlo i tohleto, ale ukážu variantu z G5 a po vzetí by přišlo zajímavé vzetí na F6, na E7 a černý by se mohl vzdát. Dobře, podívejme se, že ten černý teda zahrál věž E4, nic tam nemá, protože všechny ty hrozby ten bílý vykryje a na konci vyhraje. I tady vidíte H5, G5, nestačilo to tomu bílému a ten plán je fakt nepříjemný a funguje. Takže pro každého, kdo hraje Alechinku, by tohleto mohla být nápověda. Na druhé straně dává to smysl, když to někde nejde, tak to musí jít někde jinde. Tak jo. Pojďme se podívat na koncovku, tady ta je typická, takže tuhle tu bychom měli umět hrát i v polospánku, i o půlnoci, i ráno. A jak teda tuhle tu koncovku má černý správně hrát? Plán číslo jedna je zablokovat tohoto pěšce nejlépe věžkou na A3. Je důležité mít věžku na A3, aby tato bílýho slabinka zůstala co nejdál. Potom samozřejmě se pokusíte vyřešit nějak pro tu figurku, zablokujete těma toho pěšci tady tyhle ty dva pěšce, no a na konci budete natahovat dva pěšce. A úplně na konci ta pěška z A3 se dostane do
Zákulisí do pozadí těch pěšců a rozhodne volný pěšec. Wow, vypadá to složitý, když to říkám, když to ukazuju, ale pojďme se podívat, dává to smysl. Věže A4 napadneme, jasné, že bílý musí pochránit, můžeme si vylepšit figurku, to se vždycky hodí, tak B5 A5 vždycky přijde, nic nepokazí, budeme vyřešit pozici na opačném křídle, tam, aby se nic nestalo, tak G5 najednou tady zabrzdí dva pěšce, se může hodit. H5, můžeme si vzít ještě nějaké území, to se taky může hodit, i prostor je důležitý v koncovkách, stane se. No a teďka věž A3. Vidíte, že se nám ten plán úplně podařil, věžka na A3, slabinka na A2 se nehne, tím pádem věžka na E2 bude pasivní a jenom natáhneme A5, B4 a dáme věžku dozadu. Takže B4, A5 a věž C3, s tím, že dáme věž B5, A4, B3, B2, a vyhráme na aktivitu prostě na celé šachovnici. Vyhráme na celé čáře a tahle ta koncovka bych doporučil si ji postavit doma na šachovnici. Prostě postavit si ji a snažit se to hrát za bílýho a bránit to za bílýho a na konci uvidíte, že to opravdu nejde bránit. A z tohoto důvodu jdeme na další diagram. A tady je na tahu bílý. A i tady doufám, že najdete správný plán bílého. Co si myslíte, že je tady nejlepší plán bílého? Když začnete tam, kde ten bílý je nejslabší a je nejslabší na poličku E5, tak byste potřebovali tam dostat dvě figurky. Je tam jedna, ale je tam obránce. Takže tohoto jezdce byste potřebovali dát na poličko E5. Jak ho tam dostat? Věřím tomu, že vidíte, že se tam dostanete z polička G4, takže jak se dostane na poličko G4? A když půjdeme od konce, není to těžký. Vidíme, že musíme z F2 a asi půjdeme z D1. Takže takto od konce jsme se dostali na správný manévr toho koně. Pozor, nepříjemná hrozba je G5, takže začneme tahem H4, aby to tam ten černý neotevřel a máme jasný plán a je to jednoduchý. Ještě si přidáme, že není nejslabší černý jenom na E5, ale slabý i na E6, takže můžeme vždycky napadat na E6 slabinku, aby to ten černý neměl tak jednoduchý. Takže napadneme a teďka, když víme, že chceme jít na D1, tak potřebujeme tu věžku někam hnout, abychom si udělali místo, co může být těžšího, než ty věžky zdvojit. Tak jdeme na D3. A jdeme tím jezdcem na D1, jdeme na E5, když vidíme, že nás tam ten černý dovolil běhnout, tak jsme tam běhli a po G5 si uděláme volného pěšce. Tohle to je taková typický manévr, typická pěšcový souboj, kdy vezmeme jednou a jdeme volným háčkem a teďka ten plán se malinko změní. Vyhrávající plán je samozřejmě na H8, tento jezdec to podporuje. Tento střelec tady už nemusí někdy stát moc dobře, tak můžeme jít na D3 a dívat se na poličko H7 a tento jezdec samozřejmě jde na G4. Jednoduchý plán a přesně takto to hrávali ti staří mistři. Prostě věděli, co měli hrát a mně se to líbí. Prostě tak to vypadají šachy a na konci se tento střelec dostane na D3 a ten černý se může vzdát. Takže jdeme tam. Po H7 je to jasné. Věž E6 a hák černý se vzdává. Zajímavá partie, která začala být zajímavá právě v této pozici, kdy ten bílý si řekl, že nejslabší ten černý je tady. A když tam zaměří svoji pozornost a tam zaměří svůj plán, tak soupeře přehraje. Nejenom to, že ho přehraje, zlepší se, protože zahraje nejlepší tahy pozici a hlavně říká se, že lepší je mít špatný plán než žádný plán, ale tady nemáte špatný plán, tady máte nejlepší plán, protože je prověřený mistrem světa. Takže tohle to je nejlepší cesta, jak se v šachách zlepšit a jak hrát dobré šachy. Co tady si myslíte, že bude hrát bílý? A připadá mi to, že to je stále dokola. Bohužel černý byl pachmán a
Pachman si to teda v této partii musel vychutnat na sobě tento plán. Na druhé straně stane se, to jsou šachy. A jak je tady nejlepší plán bílýho? Kde má ten černý největší slabinku? A já věřím tomu, že zase D5, D6. D5 je největší slabinka, tady je obránce. Takže možná vezmeme toho jezdce jednou a vidíme, že od políčka D5 zase nejsme tak daleko. Jsme od toho jenom dva tahy a to je v šachové partii docela nablízko. To není tak daleko. Dva tahy od strategické výhry, to je docela příjemné. Takže jdeme na E3, vezmeme na F6 a jdeme na D5. Tak a už jsem vám tady ukazoval jeden diagram, že jezdec miluje tah F5. Jezdec na páté řadě a na F5 pěšec je strašně silný plán, protože možná v této pozici byste se mohli zastavit a říct, a co dál? Mám výhodu, ale jak se to hraje dál? No a hraje se to dál, že zahráte F5, snažíte se zaútočit na krále a hlavně vytvořit černému tam další slabinku. Ta jedna je tady, nebo tady, ale potřebujete dvě slabinky a ta se vytváří tahem F5. Přesně vám to ukázala smysl s Pachmanem a prostě Pachman si tady už nezahrál. Přijde F5, přijde věž na F1, samozřejmě něco hrozí na F7 a po vzetí vidíte, že sice už není na F7 hrozba, ale na H6 je největší slabinka. A to se vyřeší prostě jednou. Dáma H5, věž H4, věž E4, věž H4 a zautočíte na H6. Když to uděláte ve správném pořadí a ve správném čase, prostě černý se může vzdát. Možná černý se už může teďka vzdát, protože ještě moudře ustoupíte z nějakých možných šachů, dáte dámu na H5 a jasně říkáte, že si jdete pro tohoto pěšce. Máte tady vždycky tah F6 a i když to malinko trošku ten bílý zbrzdí, tak dá F6, dá věž E4 a všimněte si, že mu tento jezdec ani nestojí za pozornost. Tomu černému to stálo za pozornost a po dáma F6 se samozřejmě vzdál. Úžasná partie, úžasný plán a fantastický motiv, že nejenom na D5 slabinka, ale důležitý je vědět, že když už tam jsme, tak je silný plán F5. Tady, když si zapamatujete tenhle motiv, tak víte možná více než spoustu šachových mistrů. Tohle je nejlepší cesta na zlepšení a jdeme se podívat dál, co pro vás mám. Jsme někde v závěru tohoto videa a i tahle ta koncovka není tak těžká, když se na ní dobře podíváte. Nejslabší ten bílý je kde? Kde může mít bílý největší slabinku, na kterou můžete dvakrát zautočit. A protože máte bělopolního střelce, tak by jsem se díval na něco na bílých poličkách. A na bílých poličkách je to na G2 pěšec. Takže určitě bychom mohli zautočit věž G8. A kdybychom tohoto střelce dostali na D5, tak bychom zautočili dvakrát. Jaký to má význam? No, když my zautočíme třeba přes G8, soupeř se bude bránit asi přes H2 a my s tou výškou z G8 půjdeme na G3 a budeme vyžírat soupeřové pěšce na druhé řadě. Vypadá to jednoduše, je to jednoduchý a přesně tak to hrála Smyslov. Začneme vždycky ale s myšlenkou, že nejlepší figurka je ta, která něco napadá a měli bychom napadat soupeřové slabinky. Takže pojďme. Věž G8, věž G4, samozřejmě tady to trošku zasvíští, takže soupeř vezme a nalekneme se, že tato věžka je malinko zavřená, protože vždycky má tento motiv. A jdeme D4, protože napadneme na správně na G2 a vidíte, že dobrá figurka je ta, která napadá a nutíme soupeře zahrát věž H2. Asi nepůjde na G1, protože by se mu to mohlo možná rozpadnout, ještě víc pasivnější. Samozřejmě další plán je král G6, král F5, král E4,
Tady volný pěšec. Je to asi vyhraný za černýho. A vidíte, není to tak těžký, když prostě hrajeme ty šachy. Jdeme si vzít ty volné B a A pěšce, vezmeme si je, jednoho druhého, pomůžeme si touto figurkou dopředu a ta výhoda toho černého je tak brutální, že není se tady na co moc dívat. Aktivita, volný pěšec, všechno, co si může přát, je v této pozici a je to závěr. Tak, kde jsme? Máme tady další diagram. Teďka si nepamatuju, jestli se vám to ukazoval nebo ne. Tak možná pro připomenutí, jak je tady nejlepší plán černýho. No, a snad jsem to říkal, já už to fakt nepamatuju, že tento jezdec jde na D4. Takže, jestli jsem to neříkal, tak to aspoň ukážu. Černý zastaví plán bílýho s tahem G5 a pak se dostane na D4. Takže to bylo G5 a jdeme jezdec H7 s motivem jezdec D4 s obrovskou výhodou černýho. Teďka jsem trošku ztracený, jestli jsem všechno říkal, ale tady vím, že jsem to říkal, že to je s tlakem na G2 a ten jezdec jde na C4. Tady jsem určitě říkal políčko D6 a doufám, že i takové připomnutí má svoji cenu. Tady jsem určitě říkal, že se jde do útoku. A už úplně vím, že jsem tady říkal, že se to takto zablokuje. Pak se nastoupí a pak se jde za pěšce. Někam takto. Tak jo, co bylo dál? Samozřejmě slabinka na E5. A tento jezdec na G4. Dál. Jezdec na D5. A pozor, k tomu tak F5. A tady samozřejmě, jak je důležité v takovýchto pozicích napadat. Tak kdo napadá, ten vyhrává. No a tady jsem už říkal, že ten jezdec jde na D4. Tak, jsme na konci. Doufám, že se vám tohleto video líbilo. Doufám, že Smyslov vás oslovil tak, jak oslovil mě. A že prostě znát typické plány je nejlepší cesta, jak se zlepšit. Už jsme viděli Aljechina. Už jsme viděli Laskera, Štajnice a další mistry světa, tak já věřím tomu, že ta cesta už dává smysl a že už nám některé plány dochází a že už můžeme na sobě vidět zlepšení. Doporučím si všechny ty díly několikrát přehrát. I když si říkáme, že to všechno známe, tak opakování je matka moudrosti a někdy za týden, za měsíc je nejlepší si ty věci zopakovat, protože nejčastějším omylem našich cest a zlepšením je to, že nastudujeme spoustu věcí, ale jenom do poloviny. Nejlepší je nějakou techniku opravdu si zopakovat několikrát a v pohodě desetkrát, a potom říct, že to opravdu umíme. Umět něco dokonalé, než spoustu věcí málo. Takže když si tyhle ty plány budete přehrávat opravdu stokrát, tak uděláte mnohem víc, než když nastudujete dalších 100 učebnic o šachách. Takže to je mé rada a doufám, že se potkáme v příštích dílech. Doufám, že se vám tohleto líbí. Děkuji za každý like, komentář, odběr a samozřejmě děkuji, že jste s námi na kanále YouTube Robert a Petr Šachy. Mějte se pěkně a někdy příště. Čau, čau, čau.